teď jsem chtěl říct čus, ale pak jsem říkal, má nemám to říkat někomu, co to nelíbí, někomu, co to líbí, tak čus, anebo zdravím vás všechny. Jak to asi mnozí z vás víte, tak před několika dny jsem se dozvěděl, že jsem se vlastně stal IFBB pro bikinář, nebo vlastně Men's Physique. Tuto zprávu mi nemohl dát samozřejmě nikdo jiný než můj velký kamarád Slavik Vinogradov, který mi volal tady do Brazílie a hned mi nadával, že nezvedám telefon, teď když jsem profík, takže mám nos nahoru. Akorát, že tady trval let 10 hodin, tak jsem mu prostě nemohl zvedat telefon. Takže mám velikou radost, se dá říct, že jsem vlastně profík. Je to skvělá zpráva. Co se změnilo, jaký bude rozdíl mezi vlastně, když jsem byl amatér a když jsem profík, tak nevím, asi si myslím, že jedině v tom, že teď budu trošku větší, budu muset přibrat. No a pak se uvidí, jak to na těch závodech bude vypadat. Že? Na první závody, které jsem chtěl jít, byl Arnold Classic, jenže vlastně jsem nestihl se přihlásit, protože to vlastně všechno muselo být zaregistrované do 1. prosince, to jsem samozřejmě nevěděl, takže Arnold Classic padá a to jsem vlastně víceméně i rád, protože vlastně potřebuji přibrat. Do přípravy se pořádně opřu, dá se říct, po Vánocích. Budu 2 měsíce těžce cvičit, abych trošku nabral něco, nějakou tu svalovou hmotu, protože profici si myslím, že jsou takový větší, takový kulatí, tak uvidím. Pak to 2 měsíce budu nějak rysovat, budu jezdit méně kardio, se dá říct teďkom. A na první závody bych chtěl tak duben, květen, asi do New Yorku, nebo nevím, víceméně New York nebo Toronto. Ještě jsem ten kalendář pořádně neviděl, nebo já jsem ho samozřejmě hledal, ale asi ještě nikde na internetu není, ještě asi brzo. Ale víceméně, jak říkám, duben, květen bych chtěl jít vyzkoušet první závody, abych viděl, jak to vlastně mezi těma profíkama vypadá, jak tam já budu vypadat. Jinak to bude víceméně pořád stejná strana, jak v amatérech. Určitě nejde o život, tak nejde o nic, že? Prostě cvičit bych cvičil tak či tak, akorát teď vlastně nebudu muset palit tolik svalové hmoty, budu moct jíst trošku více sacharidů. Jak někteří měli velké obavy, že zbytečně hodně palím svalovou hmotu, nevadí, tak svalová hmota se spálí, pak ji zase naberete, že? Nejde o nic tak jako zázračného ani těžkého. Takže víceméně se sám těším, jak to bude teď vypadat, když budu taky trošku větší chlap. Jako budu mít váhu, to nevím. Momentální váha je nějak 111 kg. Jak jste mohli někteří vidět na Facebooku, tak vyrysovaný moc nejsem, ale síla je nějaká. Sice moc teď necvičím, ale když cvičím, tak mám dobrý pocit z toho. Jinak co bych ještě k tomu řekl? No, jinak nic, no. Těším se, až vlítnu do přípravy. Teď si ještě užívám prázdnin. V pondělí se vracím zpátky do Evropy. Asi ve čtvrtek jedu zpátky domů, jedu k rodičům, tam budu slavit Vánoce, svátky. Budu jíst, budu cvičit, se Slavkem natočíme nějaké videa, tak zase se máte na co těšit, aspoň někteří se na naše videa netěší, to nevadí, tak se na ně nedívají samozřejmě, že? Dneska je pod mrákem trošku, se vám myslím, že vám pošlu více sluníčka, ale je dneska zamračeno, ještě 35 stupňů, je teplo. V Evropě máte zimu, že? Někdo už říká, no konečně přijdeš, tak budeš mít, si užiješ zimy, nevadí, já si užívám i zimu, i teplo, i déšť, i všechno. A co jiného ještě říct? Jsem rád, že mi fandíte, že jste měli z toho takovou radost, jak jste mi psali vaše vzkazy, komentáře na Facebook hlavně. Zase to bylo až neskutečné, úplně nechápu, jako, že mám takovou podporu. Toto mi strašně pomáhá, hlavně když jsem v dietě, nebo když musím jít cvičit a třeba se mi nechce, tak ty vaše vzkazy, komentáře mi strašně hodně pomáhají, takže vám všem moc děkuju. Opravdu si to vážím. Spousta lidí píše různé věci, snažím se odepisovat. Na některé věci, které jsou opravdu nelogické, neodepisuju, protože nestihám a prostě mi to přijde ztráta času. Ale jak se moc snažím všem prostě poradit, aspoň to, co já vím. Někomu to přijde vhod, někomu ne, no ale tak víte, jak člověk si nevybere. Takže to bude asi všechno. Půjdu se zase najíst, abych neumřel hlady. Mějte se hezky, jsem se s vámi chtěl aspoň podělit o tu dobrou zprávu, že jsem vlastně IFBB pro bikinář, nebo Men's Physique, jak tomu někteří říkají. No a doufám, že se uvidíme zase brzo u nějakého videa, chtěl bych natáčet celou přípravu na závody. Když se vrátím do Evropy, tak doufám, že videa budou z tréninku, i když to nebude žádná stranda, prostě normální trénink, zvedáte váhy, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 až 10. Někdy zvedám větší váhy, někdy menší, někdy skoro žádné. No ale budu se snažit zase natáčet videa, teď jsem to trošku zanedbával, protože jsem neměl moc čas ani nějak chuť. Ani ty tréninky nějak nestály úplně za to, aby se to dalo natáčet. Takže tak no, nevím ještě co bych řekl, to je asi všechno, že? Tak mějte se hezky, užívejte si
v Evropě, já si budu užívat tady v Brazílii ještě pár dní a za chvíli se uvidíme doma. Tak jo, zatím. Čuuu!